Vážení přátelé, mám tu čest představit vám další představení, které vám zahraje Někdo! Ochotnické divadlo z Pecky. V hlavních rolích Rudolf Cogan. Ve vedlejších rolích budou hrát dvě milovnice z tohoto ochotnického souboru. Sára Bricknerová a Kristýna Pušová. Miluška! Je to hra, která se odehrává na konci nebo během 90. let. Odehrává se ve vyšších vrstech společnosti, takříkajíc v horních 10 000. Ve vyšších vrstech. Dobře. Sára Bricknerová vám ukáže, jak se tato hra hraje v Národním divadle. A u Kristýny Pušové si všimněte jejího působivého oblečku. Je nahá? Aspoň doufám, že postaví nahá, jako Honda. To není vůbec špatný tohle. A co uloží? Prostě všechno. Ty král. Dobré. Latex. Dobré. Oku kurva hoši. Teda gutuncář, že vidíte. Ještě počkáme asi. Já si beru 3 obleky. Prosím tě, přece si nebudeš kupovat 3 stejné šaty. Proč ne, jsou pěkné. Čaž nemám na 3 obleky? Tak nemám. No to mám. Kup si raději džíny a koženou bundu. Aha, to by mě tlačilo na kulár. Já mám radši volnost. Co já potřebuju? Já chodím doma. Já chodím jenom v teplácích. No a co třeba kravatu? Ne, kravatu, ne. To je málo pestrá. To je takové postraty. Vyber mi nějakou pestru. Prosím tě, tady před lidma. Prčání mohlo být konec. No. No. A co vy, Terečko? Vy jste taková pěkná. Tak bych vám tady platí. Tak vezmete si ty obleky? No jasný. Já si beru 3 obleky, ne? Tož pojďte ke mně. Tam já mám. Kozu. Restauraci mám. Hotel mám. Já ani nevím, co všechno mám. Vytírejko, že mám všechno. Snad ještě pozvi k nám domů, ne? No proč ne? Však je pěkná. Tak bych se ji pozval. Máme aj ten bazén, aj pštrosa máme. Drahý můj! A kdo tě koupil? Kdo tě ho koupil do pštrosa? Ty se mnou mluvíš, jako bych byla tvůj majetek. Ale takhle se se mnou jednat nebude. Takhle teda ne. Až se na mě bude zlobit, člověče. Víš rád nebo co? Co bys byla beze mě? Nic neděláš, ani mi neuvaříš. A musí mi vařit teta. Stará, nemocná, malá. A kdo ti dneska dělá snídaní, co? Však to se nedalo žrát. Co bys bezala beze mě, ty herečko? Je to masérka. Kurva je to. Já ji znám. Já s ní bývám. Já jsem si ji žil. Já jsem s ní býval. A teď na ní scénu. Jako scénu. Ona pak odišla. Kurva, já ji mám rád. Snad se vrátí. No to snad ne. 3krát zasnout.